Tyhle, vy tady máte skoro samý holky. 6 kluků jenom. Jenom 6 kluků. Teda borci. To se nepochlapili. Ti se pochlapili právě. A oni za to nemůžou, že jo? Někdy to tak je, že vyjde převaha holek, že? A nebo převaha v Brodické zahradě nějaké zpřátelené, tak jsme byli v Jihlavě. My tak točíme Jihlavu, Olomouc, Zlín, Písko, aby jsme se tak vrátili do těch těch. Tak jsme tady udělali vlastně tuhle tu ubikaci pro... Tam byla. Tu modrým tričku, tak ten se o ty pštrosy stará, jo? On to umí na dálku otevřít. Mají nás strach, ty nás asi není dál. Jestli bude takový celý nějaký.